a za hrdličkové. Tak, máme čtvrtek a jako vždy o něčem si opovídáme. Nejdřív, ale i když přemýšlel jsem, jestli to dám až na konec alebo na začátek, ale dám to hned. Odpověď na tu moji minulou otázku, jak se jmenoval pes Kolomba. Takže, jak jsem čekal, mnozí se nachytali, protože hodně lidí napsalo, že jmenoval se prostě pes. Ale, jak víme, tak Kolombo z titulu jeho funkce a kvůli jeho práci, myslím ten filmový samozřejmě, tak měl utajené telefonní číslo, měl utajenou svoji adresu, kde bydlel a podobně. Pro lidi tam je to zcela zřejmé a jasné, proč. No a kvůli tomu samozřejmě se snažil chránit i svoji rodinu a i svého psa. A tam to beru tak, jako že on, když se ho někdo zeptal, jak se ten pes jmenuje, tak on vždycky řekl, no je to pes. Protože nechtěl asi ani prozradit ani to jméno psa, ale to jméno psa bylo prozrazeno v jednom dílu, který se jmenoval Vražda na videu, myslím. A no co budu vykládat, prostě vám to pustím. Určitě vás nebude obtěžovat. No tak pojď, Harry, proběhneš se. Tak polez ven. No. Nádherný. Proč takhle neležíš doma? Takže, ano, Kolombův pes se jmenoval Harry. Tak. Správně to napsali, myslím, Facebook a YouTube, myslím, že dva lidi to jenom napsali, že se jmenoval Harry. Ostatní všichni jmenoval se pes. Takže to byl takový víceméně chyták. No, ale pojďme k věcem vážnějším. Proběhly nám tu ty mistrovství světa hokej. A tady mi to tak... Je tam několik, aspoň pro mě několik takových pachutí. Jo? Mě to hodně připomíná, třeba posledně se mluvilo o té Eurovizi, že pokud chtějí mít uchyláci nějakou soutěž, tak ať si udělají svoji, ale ne kurvy dobré jméno kdysi Eurovize, protože z toho vzešla taková ABBA, jak jsem říkal. Takže ať si udělají soutěž pěveckou s názvem třeba z Euro Uchylvize a já s tím nebudu mít žádný problém. A tak to nějak je to i s tím mistrovstvím světa v hokeji. Samozřejmě rozvířilo to spousta diskuzí a nejvíc se mi líbí, když říkají, že hokej stmelil Česko, nebo spojil, aspoň na ty dva týdny, že spojil Česko celé, český národ, že je spojil, semkli se všichni a podobně. Ani bych tak moc neřekl. Podle těch komentářů. Ona to byla spíš taková nenápadné další kolečko salámu, jak ten národ spíš rozdělit. Protože už před těma mistrovstvími, i v průběhu, i potom, už se lidi dohadovali s Ruskem, bez Ruska. A už jsou tam zase dvě strany. Co si myslím osobně? Asi takto bych to řekl. V 69., když byly mistrovství světa, myslím ve Švédsku, bylo to následný rok po invazi v 68., tenkrát to lidi brali jako nějakou tu satisfakci. Brali to hodně osobně, i ty hokejisti československý. A proto se tenkrát stalo, což byla dovtedy nevídaná věc, že naši hokejisti v jednom turnaji porazili
Sovětský svaz tenkrát hned dvakrát. Takže když se vrátili, sice jenom s bronzovými medailami z toho Švédska, tak je na letišti gneli bosti našich papalášů a gneli bosti taky Kremlu, je vítali davy a vítali je s větší slavou, než kdyby přišli, kdyby se vrátili se zlatými medailami. Tak to nějak to mělo být i teď. Ne jim to zakázat. Lidi se vždycky, co já se pamatuju už od malička, od děcka, tak národ se vždycky nejvíc těšil v takovýchto soutěžích na zápasy, když hráli naši právě se Sovětským svazem anebo s Kanadou. Takové Švýcarsko, to byli ještě hokejoví diletanti v té době. Tam dostávali desítky gólů kolikrát v jednom zápasu. Ale Sovětský svaz a Kanada, to byly ty taháky toho mistrovství každého. Pak se už přidávali další, ale mluvím teď o těch konci 60. let, 60. a 70. leta. Takže tam měli možnosti hokejisti aspoň nějak prostě zrevanžovat, alebo to prostě nějak zúročit tu svoji dřinu a ukázat prostě nějakou tu satisfakci, aspoň morálně. Brali to osobně. Teď jsme vlastně těm našim hokejistům tímto vzali tu možnost ukázat opět. Potom se to tak může brát, jako že hokejisti mají strach z toho Ruska, myslím v hokeji, tak je lepší to Rusko tam nepustit a máme větší šanci, mnohem větší šanci na výhru. I když tady, jak jsem to sledoval, no hokej jsem nesledoval, podíval jsem se, protože trpím nespavosti občas a tak, a nevěděl jsem co, tak jsem se podíval na ten finálový zápas akorát. Jinak jsem neviděl ani jeden. A podle mého soudu, kdyby tam nechali to Rusko hrát, ten český tým byl tak rozjetý jako mašina, která nejde zastavit. Věřím tomu, že tady měli obrovskou šanci, že by prostě zvalcovali i to Rusko. A politika toto vlastně neumožnila. Politika zabránila té větší radosti. Čili okradla lidi o ten zážitek, protože to by byl taky určitě hodně kvalitní zápas, pěkný na dívání. Takže tam byl taková jedna pachuť toho. Někde jsem četl takový článeček malý, nevím, autora si nepamatuju, ale to není až tak podstatné, který napsal, zřejmě starší člověk, který napsal, já si pamatuju ten šampionát mistrovství světa, já si to pamatuju v 69. Jaké jsem měl tenkrát pocity, když jsme na jednom mistrovství dvakrát porazili Sovětský svaz. Já si ty pocity pamatuju, byly to pěkné pocity. A stejné pocity jsem měl teď, když jsme porazili Ameriku. To je hodně vše říkající komentář. No, jak říkám, nevím, kdo to napsal. To je jedno. Už mi to zdechlo. Já vím cigarety. No, ale právě proto bych tady... Stejně jak s tou Eurovizí. Dobrá, chcete hrát bez Rusů, bez Běloruska, kvůli politice, kvůli ničemu jinému, tak si udělejte svůj nějaký a říkejte tomu ne mistrovství světa, protože tam to zavání. Říkejte tomu nějaký turnaj Americe poddaných států. Nebo tak nějak. Protože to nic jiného nebylo.
Mnozí tam psali, že neberte nám tu radosť, aspoň jednu radosť pekného hokeje a tak, a nemíchejte do toho politiku. Ale politiku do toho začali míchať už tím, že odstavili Rusko, Bielorusko jenom kvôli politice. Tam začali míchať do toho politiku. Neže teď ty komentáře, nemíchejte do toho politiku, nechte nám tu radosť. A tady se nabízí, to prostě nejde nijak jinak říct, jenom chléb a hry. Akurát, že už i ten chléb pomalu nám berou, takže zůstane jenom jako v současnosti, zůstává jenom hry bez chleba. A bylo to krásně vidět, protože to je další věc, která zanechává takovou pachuť. Bylo, že náš pan Führer a s hlavním šéfem nášho současného gestapa Rakušanem a ještě jednotka hlouposti Pekarova, že oni mají ještě nějakou tu drzost, protože z jejich strany je to drzost, stejně tak, jak náš soudruh prezident. To je drzost ukázat se tam a jít fandit z jejich strany jakože našim. Jakým našim vy chcete fandit? Vy politické prostitutky, vy, který tento národ spíš zaprodáváte, který tento národ likvidujete a který máte totálně uprdele celý tento národ. A vy máte tu drzost jít tam a fandit jakože našim. Tady mě napadla taková věc tenkrát, že kurva, já nevím. Teď se nějaká akce měla dělat, nebo už byla, nebo ještě jenom bude, jak má být ten summit na to, tak se dělá nějaká akce, že pojďme tam a ukázat jim, že nesouhlasíme s válkou, nesouhlasíme tam s tím a tam s tím. Ukázat, protože tam budou novináři z celého světa, tak toto je třeba využít. Ano, to je správné. Ale tak se ptám, proč nikoho nenapadlo toto využít na tom hokeji. Mně to přišlo, jak kdyby byla plná hala houpacích koní. Možná si říkali, nebudeme plést politiku do hokeje a podobně. Jenomže jak se to dá? Jak to jde? Jak můžou lidi přijít na ten stadion, jakože v dobré náladě všecko, a někde nad nima v kukani, samozřejmě pevné, sedí 3-2 hajzly a jedna slepice. No, to bych urážil všechny slepičky, pravda. Jedna jednotka hlouposti a fandí jakože. Fandí těm lidem, které okrádají. A lidem to prostě nic neříká. Tam už se mělo hned zorganizovat. Tam, podle mě tam měly být nějaké ty vůči, jak to bývá na zápasech, které diktují, co se má řvát. A už mohli někdy. Jenom neříkám furt, mohli třeba někdy začít skandovat. Třeba z Fiala, ty nejsi Čech, hop, hop, hop. Podruhé z Rakušané, nejsi Čech, hop, hop, hop. A stejně tak Petr Pavel, nejsi Čech, hop, hop, hop. Kdyby to udělali jenom 2-3krát. Jo, nakrátko. Samozřejmě Česká televize by to všecko tak udělala, aby to, i když ty ruchové mikrofony by to určitě zaznamenali, ale určitě by nedávali záběry na nich rychle, ať to moc není vidno. Jenomže právě, že proto, že tam byly i zahraniční televize všelijaké a tak, alebo to přebírali, tak proto se to mělo tady to využít. Takže tam byla taková druhá pachuť. Já bych popravdě. Ale je to každého věc, jako já nikomu neupírám právo jít se podívat na pěkný hokej.
určitě to byl dobrý zážitek, pěkný. To já nikomu neupírám. Ani nikoho za to neodsuzuje nic. Já říkám svůj názor, že já bych na takový hokej nešel i, no, i kdyby mi dali lístky zdarma i s dopravou. Nemohl bych prostě sedět tam a řvát a naši do toho a pojďme a přitom i nad hlavou sedí ti, kteří nás tahají do sraček. Okrádají nás. Chystají nám tu pomalu válku a podobně. Takže toto byla taková druhá pachuť. A třetí pachuť přijde vlastně, to je taková dvoudílna, dneska přijde druhý díl, včera byl první díl, když naši hokejisti šli za naším panem Führerem Fialovým. No, nebyli tam všichni. Celý ten tým i s celým tím managementem, nebyli tam všichni. Zřejmě někteří mají i svědomí a prostě neměli na to žaludek. Takže všichni tam nebyli, ale no já nevím. Ještě prý Fiala jim měl údajně dávat nějaké ty vyznamenání, které jsou z nejvyšší možné, vyplývající z jeho funkce. Já nevím, jestli to by obnášelo, že třeba Fialovi podat ruku. Já nevím, toto bych asi já osobně nedokázal. Fialovi podat ruku. Právě naopak, já bych měl asi hodně co sám se sebou dělat, abych se zdržel. A asi bych se nezdržel. Že bych mu spíš v přímém přenosu naplýval do ksichtu. Naplýval bych mu do ksichtu. Stejně tak, jak dneska jdou zase za soudruhem prezidentem, tak tam je to i to samé. Jenomže jak vidět, tady je vidět, že no jasné, ty hokejisti, oni mají svůj svět, oni se nějak nestarají, většinou jsou to milionáři, ti, co hrají třeba z NHL nebo tak. Takže oni se nějak moc o politiku asi ani nestarají a možná ani nevědí. Nevím. Je to na jejich uvážení a je to jejich věc. Prostě je to jako kdyby řekli svůj názor, ano, náš pan Fiala je dokonalý vůdce. Viděl jsem dokonce, Fiala to dával na svém Facebooku, nějakou fotku, a ku podivu tam bylo několik komentářů takových, že to člověk se nestačí divit. Tam bych spíš věřil, že Fiala si najal nějaký komparz, aby mu tam dávali komentáře takové pěkné, které ho opěvujou, protože tam, co tam někteří lidi psali, jakože ano, krásně, dobře, pěkný skutek, že dobré, že pan premiér pozval ty hokejisty, ano, tamto blá, blá, a tleskali Fialovi víceméně. Je to takové podivné, hodně podivné to je. Takže uvidíme ještě dneska u prezidenta, počítám, že tam to bude úplně to samé. Takže je to na svědomí. Já věřím, že některé ty hokejisty, díky té politice, ta zlatá medaile možná tak trošičku i na té hrudi svědí. Díky tomu, jak se tam nasralo to, ta politika. Protože určitě to některé napadne, že kdo ví, jak by ty mistrovství dopadly, kdyby tam bylo Rusko a Bělorusko. Kdyby tam byli, tak vlastně to je o dva hráče víc, takže už to by se to losování už by probíhalo jinak, už by to mohlo být tak, že třeba by jsme skončili bez medaily, ale mohli jsme taky skončit se zlatou stejně tak, a porazit i to Rusko. A na to jsme měli. Jenomže bohužel politika je svině. Že jo? Ale
No, četl jsem aj takové něco, ale to, že pri... Podívejte se, za Fialu máme zlaté medaile a za Babiše jsme neměli žádné. Samozřejmě já to beru jako vtip, protože tak, takový debil nemůže být nikdo. No, i když v dnešní době bych se aj nedivil, ale běhají takové hlášky a je to víceméně taková legrace. Ale co není legrace, je, že jsem četl třeba i takové komentáře souhlasné s tím, že Rusko nebylo na tom mistrovství, protože napadli cizí stát, takže je správné, že se jim to zatrhlo. Ale právě naopak by měli dát jim možnost a ukázat, že dokážeme porazit ty Rusy, takže vlastně i tady ty váleční štváči a tyto byste z toho měli pěkný pocit, a nejen oni, mohli to tak udělat. Protože co je lepšího, než když vždycky, to jak to bývalo vždycky na zábavách, v mé mládi, v sálu nějaký dva měli problém, tak hned každý, běžte ven si to vyřídit. Než by se strhla bitka, že by se rval celý sál, tak běžte ven. Vyšli ven na ferovku, dali si do držky a potom si možná ještě vypili spolu. A tak to nějak by to mělo být i v té politice. Nesrat politiku do sportu, do kultury a podobně. Máte dva politici, alebo máte všichni politici světoví největší, máte najednou problém. A chcete války a všecko, tak si udělejte. Udělejte si turnaj třeba v boxu, všechny ty hlavy států, všichni ti váleční štváči a chcimíři a tak, udělejte si takový turnaj v boxu a tam si rozmalte držky. Prostě a uvidí se, kdo vyhraje. A nemusí přitom tisíce mužů umírat v zákopech a jít do masomlínku. To by bylo asi tak nejlepší. Že jo? No, jenže tady ti, co píšou, že prostě ano, je to správné, že tam Rusové nebyli, protože napadli cizí zemi. Tady to může napsat jenom, buď je to už houpací kůň, který je už na hraně hlupáka. Protože víte, že houpací kůň není urážka. To je prostě taková diagnóza moje. Jsou to lidi, kteří se nestarají o politiku ani nic, prostě absolutně to nezajímá, nevědí. Ale hlupáci už jsou ti, kteří vidí černobíle, mají to z televize přesně nalajnované, toto si máš myslet, jedním okem černá, druhým okem bílá. A nic víc, klapky na očích. To jsou ti hlupáci už. Takže tady těm, no pak jsou samozřejmě ty placení za to, aby rozeštvávali lidi, aby rozsévali tu nenávist a podobné věci. To jsou ti už, co píšou s takovým nadšením, místo Putin Putler, místo Rusko Rusko. A podobně, a Rusko je fašistický stát a všecko možné. To už jsou ti placení, kteří jsou placeni za to, aby rozsévali a podporovali tady tu propagandu. Jenomže. Tady těm bych dal, alebo řekl jednu takovou, alebo víc věcí. Pokud vám tak vadí, že je Rusko na Ukrajině, i když víte hovno o tom, proč je tam, proč tam vlezli. Já nepodporuju žádnou válku, ani tu. Nedá se říct spravedlivá, nespravedlivá válka. Válka je válka, kde umírají lidi. Nepodporuju to, ani to nějak moc neschvaluju, ale rozumím tomu.
Vím, proč to Rusko udělalo. A tady ti lidi to prostě nevědí, ani netuší. Protože jim to tam je nalajnované. Černobíle. A v tomto kontextu bych tak řekl, co taková Amerika? Podle toho, když teda chcete být takový humanisti, takový odsuzovači takového teroru a agresí, válek, když jste takový, nejste tak trošku, no ani ne tak trošku, ale hodně, hodně pokrytci. Proč vám nevadí Amerika v těchto turnajích? Proč? Protože podle té vaší logiky, podle toho přístupu, toho humanismu, podle toho, podle těchto pravidel, by ani moje generace, ani starší generace by nikdy ani na žádných takových turnajích neviděli ani zdaleka nějakého amerického sportovce. Od konce války prostě by Američani neměli být na žádných sportovních událostech. Měli by mít zákaz, pokud by jsme brali jakoby spravedlivě tady tyto. Chcete zakázat Rusku, že vlezla na Ukrajinu? Chcete jim zakázat hokej? Zakažte. Ale když chcete, tak to měřte stejným metrem. V tom případě byste neznali ani jednoho sportovce amerického na takových mezinárodních turnajích. Neznali byste ani jednoho, jestli je to hokej, fotbal, atletika nebo cokoliv jiného. Prostě by tam nebyli, ani byste nevěděli, že Amerika má nějaké sportovce. Kdybyste to brali stejným metrem. Jenomže vy jste pokrytci. Vy jste zasraní pokrytci, vidící jenom to, co vám nalajnujou. Nic jiného. Asi tak to je to. Když jsem mluvil o tom, že já nesleduju nějaké ty, co by se dneska řeklo, dezinformační weby. Ani nic takového. Nikoho zvlášť nesleduju, ale sleduju každého. Nikoho, ale každého. Že občas si vyslechnu tamtoho, tamtoho, tamtoho. A je mi jedno, jestli je to pan Skála, což je hodně inteligentní člověk se selským rozumem. Ale taky je mi jedno, jestli je to Jirka Černohorský, nebo je to Konečná, nebo je to někdo další. Občas si vyslechnu, když na to náhodně narazím, vyslechnu si každého. A tam už potom záleží, jestli mě svoji tému zaujme nebo nezaujme, tak si to vyslechnu celé nebo jenom kousek. Takže nesleduju nic takového to zvlášť. A jednou se mě tam v komentářích někdo ptal, že odkud teda čerpám informace, když nikoho nesleduju a tak. Dneska vám na to odpovím. V první řadě čtu mezi řádky. Když jsem se díval i na ČT zprávy, ale četl jsem mezi řádky. Stejně tak, jak sleduju cokoliv jiného. A když už se na něco podívám záměrně, tak spíš jsou to dokumenty různé, různých lidí, ze všech stran. Nemyslím teď ty propagační dokumenty, protože propagace jede z té strany i z té strany. Samozřejmě propagace musí být. Takže toto nesleduji nějak moc, ale vyhledávám si svoje dokumenty,
Přemýšlím nad tím, dávám si dokupy souvislosti a každý, kdo takto bude konat, tak musí přijít zákonitě k stejným závěrům. Viděl jsem, když jsem vám doporučoval ten dokument od toho kurně, vidíte, teď mi to vypadlo, od toho amerického režiséra nebo dokumentaristu nebo tak. Pak tam byl ten italský, který natáčeli ty dokumenty o Ukrajině. Nebyl to sovětský alebo ruský novinář. Byl to americký a italský. A záhadně, že se celkově se shodují v tom, jak to probíhalo na Ukrajině od 2014 dál. Teď jsem viděl další dokument, ne jeden, hned dva, od jednoho novináře. Je to bývalý válečný novinář, mimochodem umřel v loni někdy koncem roku, nějaký John Pilger. Možná někteří znáte, možná ne. Jeden film, dokument, já vám je doporučuju se podívat. Hlavně těm houpacím koním, kteří mají aspoň trošku zájem se něco dozvědět. Doporučuju ho i hlupákům, i když ti mají prostě nalajnovanou jednu čáru a přesto vlak nejede. Ale tady těm houpacím koním, já jsem už roky to dělám, že se snažím, pokud potkám houpacího koně, to není urážka, opakuju, pokud takového potkám a dáme se do řeči, tak já už vidím, že ten člověk má aspoň trošku zájem vyslechnout si něco o tom, tak to každému vysvětluju, každému to vykládám, co a jak, podle mě, jak to je. A mnohé lidi jsem už i přesvědčil a už sami kolikrát mi říkají, kurňa, tenkrát si měl pravdu, tenkrát si měl pravdu. A tady ten John Pilger, on je, abyste neříkali, že je to nějaká proruská propaganda zase nebo tak něco, tak on je, byl Australan a žil v Británii, v Londýně. No. Mimochodem, žil na západě a mimochodem na tom západě dostal, já myslím, nějak přes 20 hodně vysokých ocenění mezinárodních za svou práci. Takže určitě to není propaganda, co on dělá, prostě myslím celkem nezaujatě, i když kritizuje většinou Spojené státy. Jeho jedným známým výrokem je, že v Americe je taková cenzura, že moje filmy nemají šanci, aby byly odvysílané v Americe v televizi. No, tak tento natočil hodně filmů, najdete i na YouTube, i když tam bývá problém, že občas to není otitulkované, což je škoda, ale kdo umíte anglicky, není problém, ale jsou i filmy, které jsou otitulkované a to se oplatí na to podívat. Jedním takovým prvým, já jsem na to narazil dokonce na Netflixu, kdo máte Netflix, tak se na to podívejte, je to s českými titulkami. Podívejte se na to. Jmenuje se to, tam je název psaný anglicky a jmenuje se to The Coming War on China. Čili válka přichází z Číny, nebo jak bych to přeložil, napíšu vám tady to znění, jak se to píše a tam to najdete. To je jeden film. A ten druhý film najdete i na YouTube, asi je tam víckrát, ale najdete ho i s titulkami českými. A ten se jmenuje Válka, kterou nevidíte.
Takže všem tady těm houpacím koním, pak všem hlupákům bych doporučil si tyto filmy podívat předtím, než začnete opěvovat s tím hadrem hvězdopruhovaným a předtím, než začnete blít na Rusko a vykládat o tom, o něm, že jaký je to agresor. Podívejte se na tyto dva dokumenty. Oplatí se to. Ten první dokument, to jen abych, když tak to je strašné to, blijete na to Rusko, že vešlo na Ukrajinu. Nevíte, proč tam vešlo, za jakým účelem, nevíte, netušíte, co tomu předcházelo, ale máte to nalajnované, tak jasně, Rusko je agresor. Takže v tomto kontextu se podívejte na ten dokument. A není to, že Američani Irák, já nevím, Vietnam, Kambodža, Afganistán. Tam si řeknete, ale to je daleko. Toto je válka z Ruska, s Ukrajinou, v Evropě, kousek od nás. No tak pak je tam Jugoslávie. A myslíte, co byla Jugoslávie? Jo, oficiální média říkala, že tam by jinak, kdyby to tam neudělali, tak by tam proběhla strašná genocída a nevím co. Takže aby jsme zabránili genocídě, tak vyvraždíme humanitárními bombami, vyvraždíme 100 000 lidí. A aby jsme zabránili genocídě, budeme bombardovat obytné čtvrti, nemocnice, školy, školky a veškeré průmyslové továrny a všechno, všechny ty infrastrukturu, aby jsme zabránili genocídě. Je jen zajímavé, že ta svině krvavá medla, která se už smaží v kotli hned s havlem, tak ta tam vydělala miliardy. Protože hned za babku tam skoupila nějaké ty telekomy nebo co a pošty a podobně a vydělala na to miliardy. A o tom to jsou všechny války americké. Ale jsou tu i jiné věci. Protože třeba s takovým Vietnamu samozřejmě si odzkoušeli si tam chemické zbraně, napalm, ten orange a podobně. V Kambodži si taky odzkoušeli chemické zbraně. Tisíce kilometrů půdy zamořené chemicky. Stejně tak, jak zdroje pitné vody zamořené schválně. Co to má společné s nějakou válkou a politikou? To, že to potřebovali zlikvidovat. V zájmu Ameriky, v zájmu svobody naší a v zájmu demokracie. Takže tam si dělali takové pokusy. V Iráku, mimochodem, teď nevím, v některém z těch dokumentů se mluvilo i o Iráku a hodně novinářů se tam vyjádřilo k tomu, že dnes se stydí za to, co psali, protože věděli, že ty chemické zbraně jsou lež, že prostě to byla jenom vymyšlená záminka, aby mohli napadnout Irak. Jenomže v tom Iraku bylo povražděných nějakých 700-800 tisíc civilistů. Celkem tam bylo povražděných přes 1 000 000 lidí. I s vojákama. Jenom prostě na základě vymyšleného důvodu, jenom kvůli biznisu s ropou a další věci, protože Saddam, myslím, chtěl odmítnout dolar a tak. Nebyl poslušný. Nuž, nejsi poslušný, vyvraždíme ti 1 000 000 lidí a celou zem srovnáme se zemí. Takže takto to bylo v Iráku. Afganistán, jak by smet, vyvražděných, rozeštvaných, to, co dovtedy tam Al-Káida dělala, držela
držela tam nějaký režim, tak je oddělili a teď tam Al-Kaida má režim svůj znova, akorát, že se mnohem víc mstí na každém, kdo jenom pozdravil amerického vojáka. Jenomže to jsou ty pokusy chemické, všelijaké a podobně, válečné. A je jim uprdele nějaký lid, kurva. Už si to uvědomíte, že Američanům je uprdele jakýkoliv lid mimo Ameriku. Je jim totálně uprdele. Jestli tam chcípne 100 000 lidí nebo milion lidí, děti, ženy, to je úplně jim uprdele. Mají svoje zájmy. Buď jsou to ekonomické zájmy, ekonomické jsou to v každém případě, alebo zájmy o nějaké ty nerostné bohatství v té dané krajině, alebo je to zájem strategického území, tak jak je momentálně Ukrajina, Slovensko i Česká republika. To jsou strategické území, které jim vyhovují. Jenomže jsou další věci, které jsou popisované v tom dokumentě prvním, The Coming War on China. Neumím anglicky, takže, ale vím asi, co to znamená, ale kvůli výslovnosti to říkám. Jsou jiné věci, které tam byly v tom dokumentu popsané. A to, o tom se nějak nemluví. Už v roce 46, rok po válce. Jak se dělali pokusy na jadrových zbraních a dělali se pokusy na lidech. Vy, co se nezajímáte, houpací koně a tak, co vám řekne Maršalovy ostrovy anebo ostrov Bikini? Vám řekne bikiny, vy si představíte krásnou ženskou v bikinách. Jasné. Jenomže ty bikiny jsou něco jiného. Tam jim bylo, na bikinách žili lidi, ty domorodci tisíce let. A žili si v míru, byl to raj na zemi. Oni Američani, oni říkali, že to jsou podřadní lidé, to jsou domorodci, to jsou prostě nějaký divoši jenom, takže to nejsou lidi. Takže na nich můžeme otestovat jaderné zbraně. Tenkrát tam bouchla, první byla ta vodíková bomba. A nejlepší, já jsem si to tu napsal, nejlepší, jak to vysvětlovali těm obyvatelům, tenkrát, jakási guma z americké armády tam vysvětlovala obyvatelům, že u nich, oni chtějí na bikinách a na ty Maršalové ostrovy a tak, že chtějí proměnit ničivou sílu v něco dobrého pro lidstvo. Chtějí proměnit ničivou sílu v něco dobrého pro lidstvo. Ty obyvatele neměli ani tušení, o co se jedná. Myslíte, že je evakuovali? Ne. Nechali je tam. Protože oni potřebovali udělat pokusy na lidech. Sice tam rozmístili, myslím, nějakých 70 nebo 80 lodí různé velikosti, aj válečných a takových. Na ty lodě dali pokusné zvířata, kozy, ovce a různé jiné. Prostě, jak bylo v tom filmu řečeno, taková zvrácená Noémova archa, aby pak mohli zkoumat, jak je to spálilo ty zvířata, jak uhořeli zaživa. Některé dokonce ostříhali, namazali je krémem, aby vyzkoušeli, jak ten krém bude působit. Ten by musel mít RH faktor aspoň tak 25 tisíc. Takže takové zvířata dali na ty lodě, ale to není ono. Oni potřebovali ozářit ty lidi tam. Proto je neevakuovali, nakecali jim blbosti.
A pak většina žen umírali na rakovinu štítné žlázy nebo na jiné rakoviny. Další generace dětí, které se narodili, ještě se rodili s nějakými vadami a podobně. Záměrně mohli je s tama vystěhovat, evakuovat. Ne, oni jim nakecali pičoviny. A jak to tam některé ještě žijou, jejich smůle ještě žijou některé, které byly tenkrát ještě děti. Dneska jsou to už staré ženy a ještě prostě pár jich přežilo. Tak v tomto dokumentu vykládají, jak se ráno, brzo ráno vzbudili na obrovský třesk, vyšli ven a viděli ozářenou oblohu s různými barvami. Nevěděli, co se děje, neměli ani tušení, co se děje. Potom je samozřejmě přestěhovali na jiný ostrov, nějaký opuštěný, protože tam se nedalo už žít, samozřejmě všecko ozářené, jak půda, voda, ovoce, dokonce i ryby, všecko ozářené. Ale oni je přestěhovali na nějaký pustý ostrov, na nějaký opuštěný a tam je nechali žít a zkoumali je, jak to lidské tělo vstřebává nebo nevstřebává tu nějakou tu radioaktivitu, silnější nebo slabší. Zkoumali. Dokonce pár mladíků vzali někam do Ameriky, půjčili na tu chvíli kvůli propagaci obleky krásné, tam je dali do nějaké té komory, aby to všecko změřili a pak je odvedli. Pak je odvezli zase zpátky, obleky vraťte a běžte. Však jsou to jenom domorodci. Jsou to jenom prostě takoví divoši. To nejsou lidi. Pak tam vznikly, poblíž vznikla ta střelnice, pokusná střelnice Ronalda Reagana, jak se tomu říká. A tam je zajímavé, a to trvá dodnes. Tento film byl natočen 2015-16. To trvá dodnes. Na té střelnici žijou samozřejmě američtí vojáci a mají tam luxus. Prostě restaurace. Paničky si to pochvalují. Vlastně žijeme na pláži. Je nám tu krásně, nádherný život. Jsme tu jak v ráji. Mají tam své golfové hřiště, svoje bazény, grily, všecko, prostě nádherný život. A jen kousek od nich, na dohled, ten ostrov je na dohled vidět. Je ostrov, který úzký, taková nudle, který je dlouhý nějakých 1,5 kilometru. A na tom ostrovu žije 12 tisíc lidí v totální bídě. Tady těch různých ozářených a podobně. Neroste tam nic. Žrát můžou jenom prostě to, co jim dovezou, konzervy kdejaké a podobně. Neroste tam nic. Vždycky každý den tam dojede nějaká ta loď, odveze, vezme s tama lidi, pracující jakože, a odvezou je na ten ostrov, kde žijou v tom blahobytu ti vojáci s rodinkama. A proč je tam odvezou? Aby jim to tam třeba odpadky vynesli, pouklízeli ulice, aby jim vyčistili bazény, pokosili trávičku případně, prostě takový slouhové, novodobí otroci. Toto se dneska děje. Ještě pořád se to děje. Tam je to tak, že ten jeden ostrov je střelnice Ronalda Reagana a na dohled je druhý ostrov, který je největší slam v Tichomoří.
takový novodobý apartheid. Dnes je vždycky na ten ostrov, protože to jsou jenom ty divoši. Oni určitě i smrdí, oni jsou prostě nevzdělaní, jsou to úplné hovada. My si je tu dovezeme jenom, aby nám tu pouklízeli odpadky, pozametali, vyčistili krásně. Vyčistili bazénky, všecko uklidí a pak zas mažte zpátky do toho vašeho bordelu, do té vaše chudoby. Nikdo se o ně nestará, žádná zdravotní péče, nic. Toto dělají ty vaši demokrati z Ameriky. A je to hodně smutné. A v tomto kontextu, když vidím, že někdo začne psát o Putinovi, že je to Putler, o Rusku je to Rusosrko, tak bych vám doporučil podívat se na tady ty dokumenty, kde Američani dělají pokusy na lidech. Takže nejen, že Vietnam, Kambodža, tam byly pokusy chemické zbraně, mimo jiné, ale i tady toto. Mimochodem je tam potom toho mnohem víc, jak se třeba i o tom, jak se Američani chovají v podřízených zemích a tak dále. Takže to není jenom, že my lají ve Vietnamu, během 4 hodin jedna četa vyvraždí 500 lidí, ženy, děti. Ženy ještě znásilní a pak je zastřelí a užízne jim prsa a prostě znetvoří ještě mrtvoli. Špatně se vám to poslouchá. To je ale realita. To je realita, to je pravda. Ona pravda se někdy špatně poslouchá. Toto bych chtěl říct všem těm hlupákům, těm debilům, kteří tak rádi opěvují tu dokonalou Ameriku a blijou na Rusko. Když už chcete mluvit o válkách, kdo jakou začal, tak se podívejte i na druhou stranu mince. Vy humanisti, jste jen obyčejní zasraní pokrytci. Humanisti. A to samé bych vzkázal. Já bych tady ten film, já bych tam nahnal všechny ty naše politické prostitutky, všechny ty válečné štváče, včetně těch nejvyšších, nahnal bych je do jednoho kinosálu a tam bych jim tady ty záběry pouštěl. Od rána do večera. Aby viděli. Ale jim by to asi ani nevadilo. Fiala by řekl, to je historie, to mě nezajímá. A co by řekl soudruh prezident? To záleží na tom, co by mu kdo napsal samozřejmě. Protože on svoje myšlenky není schopen. A když vyplodí nějakou svoji myšlenku, tak to stojí za to. Že jo. Takže asi takto to bylo, takto je to v tom prvním dokumentu. A ten druhý dokument, tam on začíná nějakým záběrem, uniknuté záběry z vrtulníku nějakého Apache, nebo co to bylo, kde je zachycena komunikace mezi vrtulníkem a nějakým tím řídicím centrem. Tam jim vysloveně dávají příkaz, jsou tam nějaký lidi na náměstí, počkejte, až budou všichni venku a pak spuste palbu. Je to uprdele, kdo to je. Možná tam byl jeden nějaký terorista, nevím. Je to uprdele, střílejte. V té komunikaci to je jasně slyšet. Mimochodem, pak ke konci toho filmu tu komunikaci probírají podrobněji a probírají ji, div se světe, s Juliem Assangem. To byl ještě asi na svobodě. Takže teď už víme, proč
proč najednou Amerika spustila takový hon na Assange? Ne kvůli nějakým tajným věcem vyzrazeným. Vlastně jo, protože on vytáhl na světlo právě takovéto záběry, mimo jiných, co bylo utajené. A v té komunikaci, jenom vystřihnu kousiček, v té komunikaci bylo, dostali příkaz, střílejte. Já nevím, kolik tam bylo lidí, 10, 20, rozstřílili všecko. Ze vzdálenosti 1,5 km rozstřílili všecko. A potom se radovali. Ještě se divili a dívali se a radovali se. Podívejte se, celé na plné náměstí mrtvých. To je pěkné, pěkné. Pak tam přijel nějaký mikrobus a začali sbírat ty mrtvé. On to nahlásil z vrtulníku. Jsou tam nějaký lidi, sbírají mrtvoly do mikrobusu. Co myslíte, jaký dostali příkaz? Střílejte. Rozstřílili i ten mikrobus. Pak tam vypovídal nějaký vojín, který se účastnil tady té akce, protože následně, jak to rozstřelili, tam naběhla nějaká ta pěchota. A sám říkal, že byl z toho v šoku, protože zaslechl dětský plač z mikrobusu, tak to otevřel. Byla tam malá holka, která měla těžké zranění na břichu. Byl tam jeden kluk, který vypadal jak mrtvý a byl tam zřejmě jejich táta. Tak proběhla komunikace zase, že jsou tady děti. Co myslíte, jakou odpověď dostali z toho řídícího centra? Koho zajímají nějaké zasrané děti, nemají je tahat do války a podobně. Koho zajímají? Střílejte! Takže toto jsou ti vaši dokonalí Američani. Co na to říkáte? Jak se vám to líbí, ti všichni, co teď blijete na to Rusko, jedině Rusko je agresor. Amerika má po celé zemi, po celém světě momentálně 6 000 vojenských základen. A tam, kde jakože na oko nemají, před pár lety neměli v Austrálii, tak je tam základna australská a v té australské základně je malá základna americká, kde je třeba z 200-300 vojáků. Ale prakticky mají obsazený, obšacovaný celý svět a nejvíc základen je kolem Číny s namířenými jadrovými zbraněmi a pak kolem Ruska. Samozřejmě ještě Korea, Irán a podobně. Toto jsou ti vaši mírotvůrci, kteří bojují jakože za svobodu na druhé konci země koule, s nějakým národem, který je absolutně neohrožuje ani nemůže, ale právě ten národ bohužel žije na území, které se jim hodí, aby tam mohli zase svoje raketky postavit. Toto jsou vaši Američani. A serou vám na to, kolik zařve lidí. Lidi je jak sraček kefalín, že jo? Serou vám. Proto bych tak nějak chtěl doporučit tady ty dva filmy. Podívejte se na to. Podívejte se na to. A pak se zamyslete. Toto je hlavně pro houpací koně, kteří nemají informace, nevědí, ale možná by měli nějaký malý zájem se podívat. Já jsem už si o tom točil nějaký takový, dělal takový dokument Spolupachatelé, který jsem měl na Uložto, bohužel Uložto už nefunguje, ale myslím, že ještě možná i
nevím jestli na YouTube, alebo na Facebooku někde je, když si zadáte Lupo Aneta, spolupachatele, kde jsou taky dost, řekl bych, drastické záběry z Jugoslávie ke konci. Mnoho lidí to ani nedokoukalo, protože sami psali, to se, na to se nedá dívat. To je všechno práce ve vaší dokonalé Ameriky. No a ještě jedna taková. Já bych nakonec bych řekl jednu takovou věc. No, posledně jsem mluvil o tom Ficovi atentátu a něco jsem naškrtnul, že z jakých důvodů, proč asi, že nevíme. I když je jasné, že člověk to, kdo se zajímá, tak tuší. A správně to popsali, myslím, dva lidi v komentáři, proč došlo k tomu atentátu. Zase je to samozřejmě kolem a kolem je to v americkém zájmu. Protože potřebovali udržet ještě chvilku Slovensko bez Fica. A doufali, že se jim podaří rozestavit rakety na východě Slovenska. Je to zajímavé, že jenom pár dní po atentátu někdo v německém parlamentu navrhnul, aby dodali nějaký protiraketový systém nebo protiletadlový systém na Slovensko, aby ho tam rozmístnili, aby mohli sestřelovat nad Ukrajinou ruské letadla a stíhačky a tak. Toto, o tomto se jednalo v německém parlamentu jenom pár dnů po atentátu. Takže vidíte, kam vás chtějí zatáhnout. To není o tom obrana nebo tak. Ne, toto je agrese. Toto je agrese. Víte? Co by nastalo? Co by nastalo? Ze Slovenska vyletí tam Vychoňare. Vyletí tam jedna jediná raketa a zestřelí jedno letadlo ruské. V tom okamžiku mají Rusové oprávněný důvod poslat tam pár raketek zpátky a prostě srovnat východ Slovenska se zemí. A zajímavé na tom je, že tam by nepomohla ani článek 5 NATO, že když je země napadená, tak ostatní země NATO musí jít na pomoc. Ne. Tam by to neplatilo, protože Slovensko by v tom případě bylo první, které zaútočilo. Aha. Co by pak nastalo? Všetci by se na Slovensko vysrali, celá Amerika, celý Západ, celé NATO. Akorát by to zase využili na propagandu a už vidím naši dementní Černochovou, včetně a taky toho soudruha prezidenta zaprodaného, stejně jak ty nacisty ve vládě naše. Už je vidím, jak by ne. My jsme vám to říkali, že Rusko půjde dál na Evropu. Podívejte se, zaútočili na Slovensko. Vždycky je v první řadě třeba vyrobit důvod. I když ho vyrobíme sami, to nevadí. Vyrobit důvod, to je důležité. Mimochodem, v tom druhém filmu, ta válka, kterou nevidíte, je krásně, názorně popsané, jak pracují média, jak pracuje mainstream. Ve válce v Iraku měli 300 novinářů, ale pozor, to byli novináři, kteří směli psát jen tak, jak se to hodí. Mimochodem, ta socha Saddáma Husajna, co proletělo celým světem, ty záběry, jak ji svrhli v Iráku. Každý jsme to už viděli. I tady to bylo narežírované. Někde oproti v hotelu nějakém na balkónech všichni reportéři fotili si to a zosnovali to samotní Američani. Toto. Udělali tomu režii.
Tak a teď jdeme svrhnout tu sochu. Samotné Iráčany by to možná ani nenapadlo. A tam je to, v tomto filmu je to krásně vysvětleno. I pro hlupáky je to vysvětleno, jak fungují média. Je dobré se na to podívat. Fakt dobré. Jak fungují. Protože tam v těchto válkách, tady ten autor těch dokumentů, to právě nebyl ten, jak bych řekl, ten zaměstnanec armády, novinář, jak bylo těch zbylých 300. Toto je novinář, který byl svobodný, nezávislý. A tady ti riskovali životy. Ne tam ti, co jsme viděli už milion záběrů, vždycky jak je válka na Ukrajině. Pozor, tady se střílí, jsme v nebezpečí, každý přilbu. A přitom tam měli všichni novináři jeden bunkr nějaký, tam spali, tam bydleli, tam všecko. A na dvůr, v bezpečné zóně, na dvůr jim dotáhli jede od někud nějaký rozstřílený autobus a u toho autobusu všichni ten natočili, pozor, tady se střílí a pozor, dají tam nějaké kulisy zvukové do toho a jedeme pro ovce. Stejně tak ty záběry ze Sýrie pamatujeme. I z toho Iráku. Zajímavé, že vám nikde neřekli, jaký odpor kládli Iráčané, jaké tam byly boje. A toto je ten mainstream. Ne nadarmo je to mainstream, jak jsem říkal, už si na Slovensku to mají krásný výraz. Mienkotvorné média. Čili oni vytvářejí vaše mínění. Oni to vytvářejí a dělají to tak, abyste si mysleli to, co si máte myslet. Akorát, že v tomto dokumentu tam pár těch novinářů, kteří byli novináři v čase, když byla válka v Iráku, tak v tom čase byli taky novináři a dneska už se vyjadřují v tom smyslu, že prostě se stydí za to. Stydí se za to, že neprohlédli tu lež americkou, protože díky tomu, kdyby ty novináři prohlédli, kdyby se ptali tvrději, kdyby do toho šli, tak možná by ta válka nebyla. Tak to umřelo 6 milionů Iráčanů, nějakých 750 tisíc civilistů a unikly z tam záběry, které jsou hodně, hodně smutné. Takže asi takto. Na závěr vám řeknu jeden krásný citát, který byl právě použitý v jednom z těch filmů Válka, kterou nevidíte, protože se tam hodně mluvilo o těch novinářích, o mainstreamu a podobně. Tak použil jeden citát, který není ani jeho, není to citát toho Johna Pilgra, ale je to citát, já jsem si to napsal pro jistotu, nějaký Claude Cockburn, někdy byl to mimochodem novinář taky a sám jednou napsal alebo řekl: nikdy nevěřte ničemu, dokud to není oficiálně popřeno. To je krásný citát. Nikdy nevěřte ničemu, dokud to není oficiálně popřeno. Pak tomu věřte. A já bych tomu dodal jednu věc, něco, co já právě už léta letoucí říkám každému, s kým se bavím, nějakým tím houpacím koníkem, nebo tak, vysvětluju a tak. Tak první, co jim vždycky řeknu, že prvním krokem k pravdě je to, že vypnete televizi. To je celé. Nesledovat. Tím je samozřejmě myšleno zpravodajství v televizi, v tom mainstreamu a tak. Prvním krokem k pravdě je to, že to vypnete. Odstřihnete se od těchto zpráv, od těch bludů, od toho, čím vším vás krmí.
jenom v zájmu kapes toho zasraného kapitalismu. Jenom v zájmu kapes pár hajzlů, kteří jsou někde na vrchu a ovládají všechny tady tyto svinstva, všechno to vraždění, zabíjení, všechny války, kteří toto ovládají a kteří mají uprdele, že tam je pozabíjeno 1000 lidí a tam je pozabíjeno 1 000 000 lidí. To mají uprdele. Stejně tak je jim uprdele, kdyby se jim povedlo na Slovensku rozmístit ty rakety, tak je jim to stejně tak uprdele. Protože to je jenom strategické území výhodné. Pro nic jiného. A lidi? Srad na lidi. O tom to celé je. Takže pokud někdo mě řekne, že Rusko je agresor, tak se můžu jenom zasmát. A nad tím, který to řekne, můžu jenom zaplakat. A je mi ho akorát tak jenom líto. Protože tímto, že chtějí rozmístit rakety na Slovensku, možná prvají u nás a podobně, možná už tu jsou, to nevíme, tímto vlastně tahají nás do války. A proto mě vrátím se k začátku, proto tam jsem měl tu pachuť, když jsem viděl plnou halu skandujících fanoušků. Jo, jako já jim to neberu. Neberu to ani těm hokejistům. Ti hokejisti to mají vydržené, zaslouženě. Ani těm fanouškům tu radost neberu. Jenom je to takový smutný pohled, když jim dají hry už bez chleba a ti, co jim to dávají, ti, co je okrádají, sedí v kukani nad nima a lidem je to prdele. Toto je to smutné. Takže lidičkové, to by bylo asi pro dnešek všechno. Jako obyčejně vám popřeju pěkný víkend, sluníčkový, užijte si to. Přemýšlejte. Podívejte se na ty dva dokumenty a držte se. Pustím vám tam jednu písničku, která se nahrál před rokem, jak naše národy klepou na nebeskou, ne na nebeskou, na pekelnou bránu. Držte se. Když to tak sleduju, celý ten vývoj a směr, tak myslím, že klidně si můžeme dávat na vlajky černé stuhy. Protože už oba naše národy, československé, zaklepali na pekelnou bránu. Vidím zemi, kde vládne strach. Vidím národ na kolenách. Vidím slzy a mizí smích. Hluché slepce v řetězích. Zval se na cestu a z gauče vstaň. Za svou lhostejnost zaplať daň. V pekle na bránu si zaklepal. Když svou zem satanu si odevzdal.
prolhaných v sedlech koní houpacích. Vidím lva, jenž ztratil čich. V zákopech krev poddaných. Tak zbal se na cestu a z kauče vstaň a za svou lhostejnost zaplať daň. V pekle na bránu si zaklepal, když svou zem satanu si odevzdal. Tak kříž si zkukoval, když bál ses rvát. A o své pohodlí se stolik bál. Až v pekle na bránu si zaklepal. Národ bez vůdce. A vidím slzy praotce. V čele propast a schvapů stín. V očích odraz rozvalin. Tak zbal se na cestu a z gauče vstaň a za svou lhostejnost zaplať daň. A v pekle na bránu si zaklepal, když svou zem satanu si odevzdal. A nic si nedával a chtěl si jen brát. Tak kříž si zukoval, když bál se zrvát. A o své pohodlí se stolik bál. A švekle na bránu si zaklepal. Zbal se na cestu a z gauče vstaň a za svou lhostejnost zaplať daň. A v pekle na bránu si zaklepal. Když svou zem satanu si odevzdal. Chtěl jsi jen brát, tak kříž si zukoval, když bál ses rvát. A o své pohodlí se stolik bál. Až v pekle na bránu si zaklepal. Tržte se, lidičkové.